Na konci války vznikl ve Francii speciální úřad. Ve Francii se vytvořilo široké podhoubí k tomu, aby z něj mohla vyrůst celá řada asociací a spolků zcela jednoznačně antikomunistických. Jako nástroj boje proti francouzské komunistické straně. Georges Albertini říkal, ach, ti komunisti, jsou ve zbraní 24 hodin denně, abychom je zastavili, musíme dělat totéž, jinak se to nepodaří. Centrála Historie antikomunismu. V neděli ve 20 hodin na CS History.